Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je vám už jistě známý politik, bývalý diplomat Jaroslav Bašta. Pane Bašto, já vám přeji dobrý večer a vítám vás zároveň u nás na Svobodném rádiu. Dobrý večer vám i posluchačům. Vy jste politik. Pane Bašto, určitě sledujete vývoj té politiky, co se týče Evropské unie v rámci boje proti koronaviru. Jak se díváte na fungování Evropské unie, která podle mého názoru totálně selhala a nechala všechno na národních státech? Jak to vnímáte vy, prosím? No, bylo to přesně takhle. Já jsem o tom psal komentář už na samém začátku, kdy jsem tedy konstatoval, že se potvrdilo jedno takové pravidlo, že prostě každá krize znamená prověrku institucí. Hmm. A možná v tomhle případě, protože je to ten koronavirus má charakter nejenom globální, ale také civilizační krize. Tak ten nám může dávat najevo to, co máme očekávat od budoucnosti. Ano. A mimo jiné se prostě poprvně opravdu natvrdo ukázalo, že momentálně rizika, které vyplývají z globalizace, výrazně převyšují výhody globalizace jako takové. To znamená, že důsledkem bude návrat na ten předchozí stupeň, trochu jinak, ale v zásadě na tu spolupráci nezávislých národních států. Nikoliv nad státu, který by byl nad nimi a který by to diktoval. Tady se ještě ukázalo, že prostě Evropská unie jako instituce a jako těleso se vytvořilo v době, kdy byl relativní dostatek všeho, byl naprostý klid a všechno. Takže je to byrokratická instituce, která je těžkopádná, která navíc ještě do svého čela postupně zvolila lidi, kteří na to nemají. Ono, já to psal taky už před nějakou dobou, jsem upozorňoval na to, že výběr lidí do Evropské komise a tím pádem do vedení Evropy je prostě výběr ze second handu zkrachovalých politiků národních států. Teď si vemte třeba v tomhle případě Ursulu von Leyenovou, která byla jedna z nejhorších ministryní obrany Německa, které se povedlo naprosto zneschopnit Bundeswehr. A kdyby nepřišel koronavirus, tak by za chvíli něco velmi podobného s daleko tragičtějšími důsledky provedla i s Evropskou unii jako takovou. Vy jste zmínil Ursulu von der Leyen. To byla právě ta dáma, která prohlásila z počátku té pandemie, že a kritizovala především ty státy nás, Českou republiku, my jsme byli jedni z prvních, ano, kteří zavřeli hranice, že to přeháníme a že to škodí obchodu a já nevím všemu působení a existence a vůbec fungování Evropské unie. A potom, když zjistila, že to není taková legrace, jak si myslela, tak se omlouvala tím způsobem, že prý oni jsou laici. Pane Bašto, vy jste byl v diplomatických službách a v politice dlouhá léta. Umíte si představit, že žádný politik není odborník na všechno, ale umíte si představit, že by se v takovém kolosu 500 milionů lidí pomalu ty představitelé neobklopili opravdu
na slovo zadními odborníky? Je to vůbec možné? No, je to obtížně představitelný. Tadyhle v tom případě musela nastat jedna ze dvou variant, případně její kombinace. Ta první je, a to je taková záležitost, která vlastně tu Evropskou unii minimálně těch posledních 15 let doprovází, nebo 20, je to, že se tam především obklopují lidmi, kteří jsou stejní jako oni. Také lidmi z toho second handu. A svými přáteli, známými, příbuznými, já nevím, prostě taková tam je to naprosto evidentní. To je první. Takže pro ty odborníky, ty vědí, že tam být musí, ale pro ty tolik místa není a hlavně pro ně není místo na tam, kde se víc platí. No a pak je druhá možnost, že ty odborníky tam mají, ale nikdo jim nenaslouchá, protože lidi, jako je Ursula von der Leyenová, nepatří k těm, kteří by chápali, když jim někdo něco říká. Protože ona neuvažuje jako realisticky. Ona uvažuje zásadně v mezích ideologie. Také ten její výrok o těch hranicích byl prostě takový, který navazuje na jejího předchůdce, jako na Jean-Claude Junckera, který prohlásil, že hranice států jsou ten nejhorší politický vynález. A taky si všimněte, že prostě pro Evropskou unii je typické a hlavně pro neziskovky, které jsou s ní spojeny, je typické to, že zdůrazňují tu potřebu toho, aby ty hranice nebyly. To máte Reportéry bez hranic, Lékaře bez hranic, já nevím koho ještě, prostě kdejaký tyhle se vymezují tím, že se nazvou, že oni jsou ti a ti bez hranic. Protože ty hranice je to nejhorší, co může být. A hranice vlastně je popření idei Evropské unie jako všeobjímajícího nadstátu, který tohle všechno drží. Tam je navíc, když sleduju tu reakci na ten koronavirus, tak se ta Evropa rozdělila téměř přesně podle, s výjimkou východního Německa, podle bývalý železné opony. Prostě jako je znát, že jsme tomu ideologickému oblbování byli vystaveni o mnoho let kratší dobu, než ti na západ od nás, to je první moment, a za druhý jsme proti tomu právě kvůli tomu, co jsme zažili předtím imunní. Protože jako akorát mladí nedokážou poznat, co někdo myslí vážně a má to jako zažitý, vymyšlen, a co je jenom líbivá ideologie. Vy jste, pane Bašto, tady řekl zásadní věc, že zásluhou koronaviru, protože všechno zlé je pro něco dobré, říká staré české přísloví, nebo úsloví, ono to není přísloví, ale úsloví, že by ta Evropská unie se mohla změnit. Ale já se ptám, jakým způsobem? Myslíte si, že to bude pod tlakem vlád různých států, na které se Evropská unie v podstatě vykašlala, úplně na všechny, a nebo to bude muset být nějak zevnitř? Ale já si to nedovedu představit. Jako zevnitř toho byrokratického aparátu. Ono si uvědomte, že když se sečtou úplně všichni úředníci, kteří jsou
v rámci Evropské unie, včetně různých projektů a lidí placených v národních státech, tak jde o 150 tisíc lidí. A z těch 150 tisíc lidí 10 tisíc pobírá vyšší plat, než pobíral britský premiér. Což byl jeden z rozhodujících argumentů, když Britové hlasovali o tom, jestli teda z té Evropské unie odejdou nebo ne, tak prostě když jim řekli, že v Bruselu, což se týká teda hlavně toho Bruselu, že v Bruselu sedí 10 tisíc lidí, kteří jsou placeni lépe než britský premiér a že oni tohle všechno platí, no tak jako zvedli tu ruku pro to, že teda odejdou pro ten Brexit. Jo, takže to je, takže nečekejte od úředníků, kteří jsou takhle královsky placeni, jako, a navíc se tam dostali většinou v situaci, kdy tedy neuspěli příliš doma, tak neočekávejte jakékoliv snahy o nápravu. Oni naopak se budou snažit, až to skončí, tak prostě věci vrátit zpátky. Já si myslím, že nejrealističtější scénář je ten, který teďko předvádějí Maďaři, předvádějí Poláci a jistým způsobem je to předvádí i naše vláda. No prostě, když nám něco Unie říká, tak na to kašlem. A takhle to bude i do budoucna. To je krok číslo jedna. Krok číslo dvě je, že se přestane platit do Unie. Dokud bude krize, budeme muset jako hospodařit, tak jako žádné příspěvky. No a ono se to pak rozsype. Ano, pokud by se přestali platit. Co říkáte na prohlášení premiéra, italského premiéra Conteho, který byl, protože Itálie, tam to je tragické, tam opravdu všichni to víme, tam v té Lombardii, tam toho umírá tolik, že to nestačí odvážet a musí to rozvážet do krematorií jinde. Tak premiér italský Conte prohlásil, že Evropská unie, Evropská komise pro své členské státy neudělala naprosto nic a nakonec řekl, ať se jdou vyspat. Pro mě to byla velmi důležitá zpráva, protože o Contem je známo, že to je socialista, který byl velmi pro Unii. Ano, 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 ano. Taky proto ho postavili jako do čela vlády právě kvůli tomu, aby nějakým způsobem kompenzovali Salviniho. Ano, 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 ano. A myslíte si, že Itálie by mohla teď, že mají dlouho do voleb, kde se předpokládá drtivé vítězství Legy, tedy Salviniho, že Itálie by mohla po zkušenostech s nečinností a de facto s faktickým pohrdáním obyvateli Evropské unie, že by mohla se zařadit po bok Polska, Maďarska, v podstatě i nás trochu, ale oni i Rakušané, k tomu se dostanu, že by mohli tlačit na to, aby se ta Evropská unie v podstatě ne hned rozpadla, ale aby se změnila, aby se posílily role národních států. No, tam bude podle mého názoru jako zcela jednoznačný tlak na to, aby se to vrátilo zpátky před Lisabonskou smlouvu. K tomu, aby se zachovalo to, co jako v čem je ta Unie přínosná a odstranilo to, v čem se ukázalo, že naopak škodí, jak jsem psal, tak jako škodí zdraví i životu. Navíc ono, jako to, že nepomohli té Itálii, tak popravdě řečeno nebylo dáno tím, že by pohrdali těmi členskými státy. Oni prostě to neumí. Teď já jsem zaznamenal, jak Věra Jourová mluvila o tom, jak tedy
Evropská unie se postará o to, aby byly ty zdravotnické pomůcky a tohle. A zároveň dodala, že tedy v krizové situaci, kdy každou hodinu nebo možná dneska už minutu někdo umírá na to, tak oni to objednávají a dělají výběrové řízení. Jinak... Protože to prostě jinak neumějí, protože to nastavili tak, že je to absolutně nefunkční. Prostě to je jako loď, která bude plavat jenom když bude bezvětří a klidná voda. V okamžiku, kdy zafouká vítr, tak se začne potápět. Vy jste zmínil paní Jovorovou, byl jste ve vládě, kde jste se určitě znal s pozdějším premiérem Paroubkem, ten ji jako náměstkyni propustil pro neschopnost. A to jenom potvrzuje vaše slova o tom, že to je odkladiště second hand pro neúspěšné politiky. Myslíte si, že paní Jourová je tam nominovaná za ANO, že paní Jourová je opravdu tím pravým člověkem na svém místě? Já o tom pochybuju. Jak to vidíte? Vy? Tak jako v okamžiku, kdy přišla s tím, že teda dá 5,5 milionu euro nezávislým novinám, aby mohli bojovat s ruskými a čínskými dezinformacemi, které zneužívají situace kolem koronaviru, no tak tam jako asi je, by se těžko našlo něco jiného, co by dokládalo, že prostě v tom Bruselu zcela ztratila kontakt s realitou. Jak vidíte, já teďka nevím, který politik to řekl, ale někdo tam řekl, myslím, že to byl Sebastian Kurz, a tím se dostáváme k Maďarsku, k Rakousku. Ano. Že v podstatě koronavir zrušil Schengen. Že Schengen už pravděpodobně nebude otevřen tak, jak otevřen byl. Myslíte si to, že pan Kurz má pravdu, anebo, protože ten je taky naštvaný, nebo to bude až ten nápor toho virusu pomine, nebo to Evropská unie bude zase tlačit do toho, aby se tady mohli pohybovat lidi bez hranic? Evropská unie to bude naprosto jednoznačně tlačit do toho, aby se tu mohli pohybovat lidi bez jakéhokoliv omezení, že jo, konec konců, jestli se nepletu, tak pokud se to týká imigrantů z Afriky a z Asie, tak to pro ně platí aspoň na německých hranicích pořád. Ale na druhé straně je třeba prostě brát ten výrok Sebastiana Kurze jako výrok realistického politika, který se dívá do budoucna minimálně na příští 2-3 roky, protože ten, jako nedá se předpokládat, že by ta epidemie toho koronaviru skončila během několika měsíců. Ono se to bude tahnout. A zároveň se nedá předpokládat, že budou zasaženy zároveň stejně a tím pádem pak jako promořený, odolný, všechny státy, všechny země najednou. Takže jako prostě ten Schengen, který nemá hranice uvnitř, ale který, jak se ukázalo při migrační krizi, a ukazovalo se to i teď, kdyby nebylo třeba Řeku nebo Maďarů, že nemá hranice ani z vnější. Protože prostě vnější hranice Schengenu, to je fikce, že jo. Frontex
se stal místo ochráncem hranic, tak se stal jako patronem a průvodcem pašeráků lidí. Ano. Ano, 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 ano. No a to je jeden z důvodů, proč prostě nejenom, že zanikne Schengen, ale to bude jeden z důvodů, proč prostě bude Evropská unie v budoucnu vnímána jako nežádoucí. Jako opravdu ta instituce, která škodí zdraví a životům svých občanů. Vy jste tady teďka popsal v podstatě, a to je moje otázka další, abych tomu rozuměl já i naši posluchači. Vy jste tady popsal fungování někdejšího Evropského hospodářského společenství, to znamená nejen před Lisabonem, ale ještě před Maastrichtem. Myslíte si, že k tomu, protože EHS nebylo úplně od věci a nebylo špatné, při zachování suverenity národních států, to znamená, že jim nikdo nekecal do jejich bankovnictví, daňovým zákonům a jiným všem zákonům, ale zároveň podporoval jenom ten bezcelní obchod. Myslíte si, že by se mohla ta Evropská unie změnit na něco, co bylo v době trvání Evropského hospodářského společenství? To je, já teď vycházím z takových těch teoretických modelů, který je zajímavý, že jako je většinou popisovali archeologové. První byl Američan Tainter, který napsal velmi zajímavou knihu Kolapsy složitých společností. U nás se tomuto tématu velmi dlouho a velmi dobře věnuje pan profesor Miroslav Barta, egyptolog, který prostě hovoří o tom, že když přijde krize, tak tím prvním důsledkem je, že prostě ty instituce, které jsou příliš složité, nákladné a nevýkonné, tak zaniknou a všechno se posune jakoby o stupeň níž. Takže my nemusíme, když to dobře dopadne, tak ta Evropa nemusí spadnout až na tu úroveň těch národních států. Ta Evropa prostě spadne na úroveň národních států, které budou spolupracovat tak, jak to začínalo, to společenství uhlí a oceli, ano, že jo? To bylo původně, ano. A pak to dali, což byli Francouzi s Němcema. A pak to další, co se z toho vyvinulo. Já jenom, když už budeme uvažovat o tom, co bude v tom budoucnu, tak jako to, co postihlo a postihuje momentálně Itálii, Španělsko a Francii, tak nakonec může vést k tomu, speciálně v té Itálii, že se začne rozpadat eurozóna. Protože nakonec a nebudou to Italové, kdo ji rozloží, budou to Němci. Protože jako bude-li ta krize tak hluboká, tak náhle se Němci, kteří až doposud na euro vydělávali, tak by mohli zjistit, že oni to teďko všechno budou cálovat, což se jim nebude chtít. No tak ono to je vidět, že si Němci tomu brání, protože oni tam hovoří o půjčkách, psal o tom velice krásně Ivan David, to tam vysvětloval, s tím, já se nechci rozhořovat o tom, jak to tam bylo, ty procenta, 25% a tak dále, a to. Ale hlavně Němci navrhli Angela Merklová, že Německo by platilo úrok 1%, ale Itálie už by musela platit 5% z těch peněz do evropské kasy a Řecko, které de facto prožívá krach národní ekonomiky, tak by muselo platit 10%. Tato pomoc těmto členským státům, konkrétně Řecku v roce 2008-2009, znamenala, že Řekové tam přišli o veškeré úspory, museli seškrtat
museli seškrtat veškeré sociální dávky, důchody, mzdy, všechny tyhle ty sociální položky a nakonec přišli o ty nejlukrativnější přístavy, ostrovy a majetky své a ty se z toho nemůžou dostat. Nehrozí? No a teď by jako některé kruhy, třeba v tom Německu, viděli tohle příležitost s tou Itálií, ano, že jo? Ano. Ale ta Itálie je příliš velká ekonomika na to, aby si to nechala líbit. Já vím, ale přitom Itálie má největší fiskální dluh, nemluvím percentuální vůči HDP, ale fiskální celé Evropské unii. No. Jo, ale právě proto to začíná být pro tu eurozónu, protože to nebude jenom Itálie, to bude taky Španělsko. Ano. Takže to začne, prostě ta eurozóna začne mít velké problémy, které se můžou vyřešit tím, že prostě se ta Evropa začne dělit na dvě části, tak jak to původně chtěli, tu dvourychlostní Evropu, tak teď budou prostě ti, kteří budou chtít dál pokračovat v té globalizaci a budou chtít to, co je teď, zachovat, no a pak budou ti, kteří to chtít nebudou, což je V4, k ní se nepochybně připojí Rakousko a nevylučoval bych právě pak i tu Itálii a další státy na Balkáně. Takže se nám ta Evropa tímhle způsobem takhle nějak rozdělí a to bude ten začátek toho, jako když ne rozpadu, tak jako výrazné transformace Evropské unie. Hlavně to prostě skončí tím, že budoucí Evropská unie nebude mít 150 tisíc zaměstnanců, ale jako já nevím, 5, možná 15 tisíc. Jak víc jste tady zmínil eurozónu? Co říkáte, pane Bašto, tomu, že Marine Le Pen, protože Francouzi díky koronaviru a díky omezení výroby, protože to dělají všechny státy v Evropě, nás může těšit, že my jsme byli jedni z prvních, kteří jsme ty karantény plošně zavedli, tak prohlásila, že pokud Francie zůstane u eura, tak se dostane do situace před finančním kolapsem. Myslíte si, a to ještě u nás máme lidi, jako třeba Miroslav Kalousek, Petr Fiala z ODS, kteří volají o urychleném přijetí eura. A to i dnešní době, kdy jsme na prahu celoevropské a řekl bych celosvětové ekonomické krize. Pane Vašto, myslíte si, že tuto krizi, a já se obávám, že to bude velká krize, větší než v roce 2008, že to euro vydrží, anebo že se vrátí státy ke svým měnám, aby mohli díky pohybu toho kurzu těch měn trochu regulovat ty výpadky? Tak jako ono se to ukáže v průběhu té krize. Já osobně si myslím, že třeba Itálii nic jiného nezbude. A tím to začne. Budeme vidět, jak za pomoci těchto nástrojů se s tím vyrovnáme my, jak se s tím vyrovnají Poláci, že jo, Maďaři. Slováci to budou mít horší, ty už tam to euro mají. Ano. Právě. Ale vzpomeňte si na rok 2008-2009, kdy vyhrála v Řecku právě pronárodní Syriza, pak se nakonec tedy pod nátlakem změnila, ale byl tam ministr financí Varoufakis,
který chtěl právě opustit euro a přijmout opět drachmu a prohlašoval tehdy, já si to moc dobře pamatuju, že to je jediná záchrana před krachem ekonomiky a před ztrátou celistvosti území. Varoufakis byl potom násilně, vyloženě mu vyhrožovali i likvidací jeho a celé rodiny, tak byl vyměněn a okamžitě se na tom zapomnělo. No a řeku, dneska už nepatří třeba největší námořní přístav Pireus, tak ten už řecký není. Tak nemyslíte si, že ten stát, který, nebo ten minister financí, který by toto navrhl, by čelil podobnému nebezpečí? Jo, ale je otázka, jak ten svět, až odejde koronavirus a přijde krize, bude vypadat. Tak ono to jo, vypadá... Protože my momentálně vlastně nedohlédneme hloubku a závažnost těch změn. V současné době je takovým světovým hegemonem Spojené státy. Spojené státy se řítí do ohromného průšvihu, co se týče koronaviru, protože tam to už vypadá, že to je, už mají daleko víc, nejvíc nakažených na celém světě, ale otázka směřuje jinam. Nemyslíte si, že se to tam jsou vykoupené obchody, k tomu se ještě vrátíme, ale nemyslíte, že Spojené státy se díky koronaviru a nadcházející ekonomické krize propadnou do občanských nepokojů? Já jsem nedávno četl, že jediný, kdo na tomu koronaviru šíleně vydělává, ale šíleně vydělává, tak jsou výrobci a obchody se zbraněmi. Američané kupují ve ohromné míře o některé komodity v těch zbraních mají nárůst po vypuknutí koronaviru až o 500%. Američani se bojí právě násilností a občanských nepokojů. Proto tam prezident Donald Trump povolal do služby ohromné množství složky národní, jak se to tam národní gardy. Národní gardy. Nemyslíte si, že něco podobného by se mohlo dít i v Evropě? Já jsem četl, že už někteří lidé v Itálii, především na jihu Itálie, jsou totálně bez peněz a banky jsou zavřené, takže jim nechodí ani důchody. A už se tam stávají případy, kdy lidé kradou v supermarketech základní potraviny, aby neumřeli hlady. Nehrozí toto občanskými nepokoji nejen ve Spojených státech, ale i u nás v Evropě? Ve Francii je to podobné? No, samozřejmě, že tohle je nebezpečí, který sebou nenese ta epidemie, ale ta krize, kterou vlastně ta epidemie nastartovala. Hmm. Tam je zapotřebí vidět asi dvě věci. Za prvé to, že to půjčování peněz, takový to tištění a to další, vytvořilo velmi, velmi nebezpečnou situaci, která se za normální, jako v minulosti, se řešila tím, že když stát se dostal do něčeho podobného, tak vypukla válka, že jo, a pak se to po té válce nějak vyřešilo. Teď nemáme. Teď to je teda ten koronavirus, na který se všichni budou tvářit jako na tu válku. Když už jsme u těch Spojených států, tak tam, jak jistě víte, tak největším věřitelem Spojených států je Čína. Čína, ano, víme. Ve Spojených státech zní jeden hlas, tohle k nám přišlo z Číny,
jako žádný, takže my jim už žádný dluhy platit nebudem těma našima dluhopisama si můžou vytapetovat. Jo? A no ale to je jako takže to období po doznění epidemie bude mít tenhle charakter a bude to buď ta otázka těch nějakého typu nepokojů až občanské války, nebo naopak z toho může být třeba jako americko-čínský konflikt. Že jo. Jistě, jenomže já jsem četl nepředčasem článek Paula Craiga Robertse, který uváděl, že Spojené státy, tedy konkrétně ekonomika Spojených států, je doslova závislá na pravidelných čínských dodávkách peněz, tedy jako půjček. A že kdyby Čína na jeden týden přestala přelévat do Spojených států peníze, protože Čína má teď největší zásoby peněz na světě, ano, tak že by se v podstatě za jeden týden bez těchto dodávek peněz ekonomika Spojených států totálně zhroutila. Nemyslíte si, že když by oni tohleto prohlásili a Čína by zavřela ty penězovody, takže by to takhle v těch Spojených státech dopadlo? No, proto taky ve Spojených státech jsou, se vlastně vede americko-americký boj, kdy jsou jedni, kteří říkají, a nic jim platit nebudem, a druhý, kteří jim naopak říkají, ale to nemůžeme. Hmm. To, jo, a bude pak otázka toho, která skupina vyhraje. A já bych jako skoro to viděl tak, že ti, kteří nebudou chtít palčit s Čínou, ani ekonomit, ani obchodně, ani teda v horkém konfliktu, tak budou stoupenci dnešního prezidenta, tedy Donalda Trumpa, a ta druhá strana budou ti demokrati. Takže to vlastně nebudou-li odloženy volby kvůli tomu, jak bude vypadat ta epidemie, tak se to všechno rozhodne v listopadu. No a tam už jsou dokonce nějaké právníci vypracovali žalobu na Čínu jako na původce toho, ano, toho koronaviru. Ano, ale to je přesně součást tohodle způsobu uvažování. Mm-hmm, že jo? Mm-hmm. Konec konců ve Spojených státech, jestli se nemýlím, tak každý pátý ekonomicky aktivní člověk je právník. Ano, oni tam chtějí na Číně 20 bilionů dolarů jako pokutu za koronavir. Ano, ano. Takže což by jako kompenzovalo právě ty dluhopisy. Ano, přesně tak. Jak myslíte, že se zachová Čína? Já jsem se nikde nedočetl, a to jsem hledal na zahraničních webech, a nikde jsem nedočetl odpověď čínské strany. Já si myslím, že asi ani nestál tento nesmysl za to, aby tam se tím někdo zabýval. Ale ta odpověď čínské strany zazněla už před nějakou dobou. Byl to mluvčí čínského ministerstva zahraničních věcí, který oznámil, že původ koronaviru je ve Spojených státech a že do Wuhanu ho doneslo těch 300 amerických příslušníků americké armády, kteří se tam zúčastnili ve druhé polovině října loňského roku vojenských her. Ano, jako ty hry skončily 31. října, první nemocný člověk na koronavirus ve Wuhanu byl 17. listopadu. Mm-hmm. Když si vezmete, že
doba ty nákazy ano, je ano. Nějakých 12-14 dní, tak ono to docela slušně zapadá, že jo. Ano, to vím. Jim taky chvilku trvalo, než přišli na to, co mu je. Ano, ano, vím. Tohleto se je známý, ta vyjádření. Takže to je čínská odpověď na tyhle snahy, je teda obvinit z toho, že to přišlo od nich a že oni to zavinili a že tohle způsobilo škodu Spojeným státům. A tohle ale všechno se bude nepochybně řešit, až nastanou trošku méně tak turbulentní časy právě s tím koronavirem. Až přestanou ti lidi jako umírat nakonec i na ulici. Že? Tak, pane Bašte, teď se vrátíme zpátky k nám. Pan premiér Babiš se dost dlouho bránil podle platné legislativy ve stavu nouze nebo ve výjimečném stavu, přebírá řízení krizového štábu ministr vnitra. Pan Babiš se velice dlouho bránil tam pustit Jana Hamáčka. Nakonec to neustál, Jan Hamáček se stal, byl vyměněn pan Primula, kterého odstavili na vedlejší kolej, i vždycky říká, že to je důležité a to jsou bla, bla, bla. Ale co udělal pan Hamáček dnes nebo včera na konferenci? Posiluje pozice policie. Policie podle této konference, podle Hamáčka jako ministra vnitra, šéfa krizového štábu, bude mít dneska právo na místě udělovat 10 000 pokuty, pokud uzná, že byly porušeny vládní nařízení. A jako případ uvedl, když se sejde 5 lidí nebo párta lidí na soukromé zahradě a tam si budou pít nějaký busty a popíjet pivo a nebudou mít roušky, tak dostanou, policie to bude monitorovat, a dostanou všichni tyto pokuty. Dále budou kontrolovat výjezdy aut, ještě zpřísní výjezdy aut a budou kontrolovat důvody cest těch aut. Pane Bašto, nezdá se vám, že pan Hamáček tady zavádí policejní stát? Některými věcmi z toho, o čem se tam mluvilo, jako o důvodnosti toho si opravdu nejsem jistý, že by to bylo nutné. Na druhou stranu je třeba posílit pozici policie, ne teď, ale později, až začne ta ekonomická krize, protože dobře, jestliže je karanténa měsíc, většinou lidi nedostávají peníze nebo dostávají méně peněz, tak až na výjimky, kteří na tom byli špatně už předtím, tak to nějak přežijou. Když to bude 2 měsíce, už začne mít problémy daleko větší počet lidí. Že jo, nakonec víte podle těch statistik, že pro průměrnou českou rodinu výdaj 10 000 korun může být docela problém. A když by to bylo 3 měsíce, tak pak to máme ten jich té Itálie. Že jo. Ano, přesně tak. Jo, takže jako ta policie bude muset být nějakým způsobem aktivovaná, připravená na to, že by zasahovala. Já považuji za nešťastný to povídání o těch rouškách, protože z toho, když už jsme u toho kontrolování těch aut, tak se stačí podívat, jakým způsobem jezdí šoféři nákladňáků po silnicích. Jako já mám pocit, že třeba po Karlovarce
těch 130 jezdí nejenom po dálnici, ale i po tom, kdy dálnice skončí, že jo. Na druhou stranu, na rozdíl od západu, jsou Češi, co se týče nošení roušek, velice disciplinovaní. Já jsem se tady o tom bavil se Stěnkem Chytrou a on říká, že v Německu ty lidi se tomu brání, že si nechtějí brát ty svobody občanské a nenosí to. I když teď už německá vláda na to apeluje. Totéž se děje, se dělo v Itálii ze začátku. Dneska už je to tam tak, ale totéž se děje ve Spojených státech. Takže Češi na jednu stranu nedodržují silniční zákon, to je známé, my jsme počítáni za nejhorší řidiče v Evropě, ale na druhou stranu v současné době snad nevyjde člověk na ulici bez toho, aby měl roušku. No nevyjde, to je pravda a jako je to záležitost, kterou všichni pochopili a právě tady se, já jsem si vzpomněl na 68. rok, na to, kdy prostě v krizové situaci se lidi začnou chovat takhle disciplinovaně, že jo, vždyť to byl ten týden nenásilného odporu proti okupaci. A to bylo něco jako duševně, duchovně něco velmi podobného. A není taky náhoda, že různé ty neziskovky a sluníčkáři a různí publicisté nás za to šíleně kritizujou, protože já je chápu, že jo. Oni se 30 let snaží nás převychovat a přijde první krize a oni zjistí, že se jim to, ale s výjimkou pár mladých vůbec nepovedlo. To je pravda. Na druhou stranu, ono zatím, jste to řekl velice správně, zatím to jde. Teď se prodloužila ta karanténa do poloviny dubna, což postihne Velikonoce. A dneska jsem četl, že pravděpodobně bude prodloužena až do poloviny května. A to už začnou mít i ty středně příjmové rodiny problémy. Protože jestliže dostávají teď jenom 60% mzdy, pokud vůbec dostávají, tak málo která i ta středně příjmová rodina má tolik finančních rezerv, aby mohla vydržet 2 až 3 měsíce bez pravidelného příjmu. No, příjmu, ano, to je pravda. Myslíte si, že i tehdy budeme disciplinovaní? Já se obávám, že právě proto pan Hamáček stahuje nebo povolal naši armádu v počtu, já nevím, kolik lidí, asi 950 nebo kolik jich bylo, na pomoc policii, ale nemáte, pane Bašto, jako zkušený člověk, politik, obavy z toho, že pokud to bude opravdu trvat do polovičky května, a já se obávám, že to bude trvat déle, takže se tady stane to, čeho se obávají američtí občani, že se tady začne krást, protože lidi nebudou mít peníze? Já se toho děsím. Já bych jako v tomhle byl ještě trochu optimista, protože pak nastane nouzová situace, ve které začne fungovat trochu jiná solidarita. Takže jako bych se neobával toho, ano, lidi nebudou mít peníze, ale pořád ještě budou mít co jíst. Jo? Nejhorší pak, nebo takový, jako to bude velmi turbulentní, to přijde potom, kdy bude třeba udělat dvě věci, nejenom znova rozeběhnout ekonomiku, ale hlavně ji úplně změnit, protože najednou přicházíme na to, že
budeme muset se vracet zpátky k tomu, co jsme ještě před 30 lety měli, to znamená k potravinové soběstačnosti. Ano, ano. A to bude velmi náročné, ale bude to mimochodem, taky to budou záležitosti toho, jak překonat tu vlnu nezaměstnanosti, protože to bude prostě první dopad. V momentě, kdy není globalizovaný svět, tak lidi, kteří se velice dobře živili třeba v hotelích, v restauracích, v provázení turistů, že jo, uvědomte si, jak obrovský peníze k nám přicházely tím, že Českou republiku navštěvovalo víc lidí, než tady žije. Ano, ano. A to všechno bude pryč. A nejenom budeme to. Budeme mít jenom to, co máme tady, a když bude nejhůř, tak jenom to, co si tu vypěstujeme, že jo. Tak zlý to teda snad nebude, ale jako stojí automobilový průmysl. Ano, ano. Jo, a tak dál. A teď, kdyby jsme do toho ještě nechali třeba Uršulu von der Leyen, aby zaváděla zelený úděl, tak už se ty automobilky nenastartujou, protože by měly dělat akorát elektromobily, na který už nebude mít skoro nikdo, že jo, ano. A tak dál. Takže jako nečekají nás jednoduché časy, ale spíš bych teda to viděl tak, že to zvládneme. Já když jsem o tom dneska diskutoval se svými známými, jak to bude, tak já jsem říkal, no tak jako třeba po první světové válce nebo po druhé světové válce vlastně bez ohledu na to, co se stalo v tom 48., což to teda trochu přibrzdilo, tak tady vůbec nebyl problém tu ekonomiku znova nastartovat a dokonce ji dostat na vyšší stupeň. Jenomže teď z tohohle pohledu na tom budeme tak, jako na tom byli naši předkové po 30 leté válce. Protože to období té globalizace se těmi svými důsledky trošku tomu podobá. Poslední téma, které před přestávkou bych rád probral, tak je téma právě Ruské federace a Číny. Tady naši sluníčkoví a mainstreamoví novináři se mohou zbláznit, když nám píšou, nebo nám ne, ale píšou, že Čína nám sice poslala pomoc, ale chtěla to zaplatit. A druhá věc, dokonce jsem četl, protože Ruská federace posílá do Itálie, poslala nejenom materiální pomoc, ale poslala tam i lékařskou a zdravotní pomoc, odborníky, stejně jako Kuba. A představte si, já jsem četl od nějakého, já někdo to napsal, že to v podstatě je invaze Rusů do Itálie, že tam jedou ti Rusové si připravit invazní prostředí. Co byste řekl? Ano, Rusové, byl to Štětina, Jaromír Štětina. Štětina, ano, Štětina. Jako pak správně napsal, teď nevím, jestli pan Koller nebo někdo, že prostě je vidět, že jsou ještě, nebo Valenčík, teď nevím, že jsou ještě horší nemoci než koronavirus, že nám to pan Štětina dokumentuje. Ale já bych k tomu chtěl říct jednu věc, že jo, samozřejmě, že pokud jde o Čínu, tak Čína má problémy s tím, že vlastně, když vypukla ta nemoc, tak ten Wuhan je továrna Číny, vlastně továrna světa. Že jo. A takže na jejich ekonomice se všechny
ty opatření silně projevily. Tak oni třeba vědí, že teď nemá cenu vyrábět auta, protože nikdo nebude kupovat, tak prostě automobilka vyrábí respirátory, na který je odbyt. A oni je prodávají, protože jako něčím se živit musí. Že jo? Ano. A pokud je v tomhle případě o Rusy, tak tam to má dvě stránky. Obě jsou velmi racionální. Samozřejmě, že tam přiletěly ta letadla, ten Ruslan a to, aby se teda takhle předvedli, přiletěly tam ty vojenské týmy, ale přiletěla tam taky nejmodernější ruská vojenská technika, která se týká právě té oblasti v boje proti chemickým a bakteriologickým zbraním. Takže oni tam jdou proto, aby zaprvé, protože vědí, že ten koronavirus přijde i k ním, tak si to nacvičejí na území někoho jiného, kdo už je postižený, a budou vědět, co mají čekat a co se dá dělat. To za prvé. A za druhý ukážou, jakou mají techniku a bude o ní velký zájem a budou jí moc prodávat. Jasně, ano, ano. A další moment je, že v tomhle případě samozřejmě je to také o public relation, protože si tím Rusko jako takové a pan prezident Putin dělá reklamu, kterou by někdy nezaplatil. Já jenom připomenu, jak jsem vzpomínal, tak to psal pan profesor Jan Keller. Ano, ano. Takže velice dobře to psal. Pane, až to ještě úplně kratičkou otázku na kratičkou odpověď před tou 20. hodinou. Myslíte si, že tenhle ten virus českou společnost ozdraví morálně, anebo naopak zhorší tu morálku? Oni jsou totiž ve hře obě dvě tyto varianty. No, souhlasím a to teprve uvidíme. Zatím jako probudil to lepší. My se k tomu... Ta nouze může probudit i ty horší stránky, ale jako je nastartovan něco, na co jsme těch 30 let moc nemysleli, to znamená ta solidarita mezi lidmi. Ano. A já doufám, že to tak i zůstane. Já taky. Pane Bašto, máme 20. hodinu, děkuji za to, že jsme si tady povídali. Po přestávce se ještě vrátím, než dám prostor našim posluchačům, k jednomu tématu, respektive rozvedu to téma, které jsme teďka skončili, a potom už dáme prostor těm našim posluchačům, kteří můžete volat na známé telefonní číslo do studia Beta ve 4:15 po přestávce. A to telefonní číslo je 731 720 756. Pane Bašto, teď si dáme 4 hodinku přestávky, ano? Do 4:15. Jo, fajn. Takže zatím. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Baštu. Slyšíme se? Slyšíme. Jo. Tak ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Než dám prostor posluchačům, chci se zeptat na váš názor. Ze Švédska se začalo šířit jeden ošklivý zvyk. Říkají tomu Švédové koronavirus challenge. Koronavirová výzva a aha, oni plivají na starší lidi, protože ve Švédsku nejsou povinné roušky, aby ty staré lidi nakazili a oni vymřeli. A začalo se to šířit i do západní Evropy. Jak se na to díváte? Dělají to převážně ti teenageři, ti mladí, ti náctiletí, abych byl Čech. Co na to říkáte, pane Mašto? No tak, že jsou to hyeny, že jo. Nic jiného se k tomu dát nedá, o ně říct nedá,
Oni poněkud zapomínají na to, že vůbec nikdo neví, co všechno ten koronavirus způsobuje. On nenapadá jenom plíce, jak se ukázalo, napadá občas i srdce a další a ledviny a další orgány a nemusí se to omezovat jenom na ty staré. Ale prostě ta společnost, která se tímhle způsobem chová ke starým lidem, tak je nemocná. Právě to je... A možná proto jako a ukázal to právě ten koronavirus. Tak jdeme na otázky našich posluchačů. První SMS-ku. Dobrý den, pane Kapale. Viděl jste dnes briefing po jednání vlády s Hamáčkem na ČT? Koukněte, on ustanovil Švejnara, Mejstříka a Sorosovče do krizového štábu. Zeptejte se pana Bašty, co to znamená. Děkuji, Václav Pochyla. Určitě jste tu tiskovku, já jsem ji teda nesledoval, já Českou televizi nesleduju, ale četl jsem to. Tak co na to říkáte, pane Bašto? Že se tam dává... Ano, tak je to jako na jednu stranu je to docela pochopitelné gesto ze strany pana místopředsedy vlády, protože se tím dává jasně najevo, že to není otázka vláda opozice, ale naopak je to záležitost nás všech. A já bych se zdržel jakýchkoliv komentářů do té doby, dokud by se neukázalo, že jako ti, které tím pověřil, si to nezasloužili. Zatím je v pořádku, že dostali šanci pomáhat. Bych to viděl takhle. No, já bych zase se vzal ještě na jinou otázku. Tomio Okamura SPD opakovaně při této schváleném schodku 200 miliard, protože ten koronavirus a zastavená výroba se na tom rozpočtu musí podepsat, tak oni na druhou stranu chtěli SPD a požadovali, aby se přehodnotili nákupy, které nejsou životně důležité. Například, aby se okamžitě stáhly dnes po podpisu v podstatě mírové smlouvy, já tomu říkám kapitulace Spojených států v Afghánistánu, aby se stáhla naše armáda, která nás stojí šílené peníze tam, aby se zrušil nákup šíleně předražených vrtulníků za 14,5 miliardy, přičemž podle odborníků, a budu se o tom bavit v úterý s panem Martinem Kollerem, by ty offsetové programy k těm vrtulníkům stály dalších 10-12 miliard, no, no. Tak oni na tohle to nereflektují. Jak se na to díváte vy, pane Vašto? Ono na to dojde. Já bych v tomhle jako jsem trochu pesimističtější. Víte, ta situace možná bude taková, že bude zapotřebí přemýšlet o tom, bez čeho můžeme být a co je důležité a nutné. Takže jako prostě dojde na úsporná opatření a úsporná opatření začnou tam, třeba u té armády. Mimochodem, kdyby opozice řvala, tak je třeba jí připomenout, že tohle přesně v roce 2008 udělal Kalousek. Ano. A Petr Nečas. Petr Nečas, přesně tak. Tak mám tady další dotaz, nebo připomínku. Dobrý večer, pánové, k situaci k USA. Dnešní stav je důsledek politiky uvnitř demokratické strany, která v roce 2016 sestřelila Sandersa. Jako socialista by zavedl změny ve zdravotnictví a obecné reformy v korporátním kapitalismu. Dnes se děje opět to samé, byť Sanders má významnou podporu u mladých lidí.
díky COVID-19 je trochu šance, že by se Sanders opět vrátil do hry. PS, největší objem měny ve světě je dolar, ne yuan, píše Jiří Neuberg. Pane Neuberku, asi jste nás pořádně neposlouchal. My jsme nehovořili s panem Baštou o tom, že největší objem peněz je čínský yuan. My jsme hovořili o tom, že nejvíc peněz, a měl jsem na mysli dolary, dolary, má Čína. Čína je největším vlastníkem dolarových dluhopisů ze Spojených států. Jo, takže to již dlouho. A to již dlouho, přesně tak. Takže to jste nás nepochopil. My jsme opravdu nemluvili o yuanu, i když yuan získává teďka stále a stále větší váhu, protože, jak známo, je krytej zlatem. Stejně jako rubl. Jako, stejně přesně tak jako rubl. Ale tak, co říkáte na to, že se dostává do hry zase Sanders, ale já bych řekl, že Sanders nemá šanci příliš velikou. Co říkáte na to, že jsem četl od Rona Paula takový komentář s tím, že velkou podporu získává starosta New Yorku. Jméno na mě nechtějte, mě vypadlo z hlavy teďka. Ale že se tam objevil nový velký hráč na poli a to je právě starosta New Yorku. Tak co vy na to říkáte, pane Vašto? No tam nahoru, jako v době krize, mohou jít nahoru lidé, které předtím nikdo za favority nepovažoval. Ono, to je právě charakter těch krizových situací, že jako najednou se, když mají ty státy nebo národy štěstí, tak se objeví někdo neočekávaný, kdo převezme iniciativu a dokáže si s tím poradit. Jako pokud si poradí starosta s epidemií v New Yorku, tak samozřejmě to bude velmi, velmi silné plus. Mm-hmm. Ale jako pokud jde o demokratickou stranu a stanovování kandidátů, tak jako právě před těma pěti lety, že jo, nebo čtyřmi, více jak čtyřmi lety, v tom 16. roce bylo krásně vidět, jak zařízli Sandersa, protože potřebovali dát nahoru Clintonovou. Ano, ano. Teď stejným způsobem mají vybraného Bidena, což jako nahrává jenom Donaldu Trumpovi, takže nevím. Přesně tak. Já si pamatuju, další otázka, jak se zvedla ohromná averze u sluníčkářů a milion chvilkařů proti nominaci pana prezidenta na funkci ombudsmana pana Stanislava Křečka s tím, že mu je 80 let, ale Američanům v osobě Bidena vůbec nevadilo, že je ještě o 2 roky starší, že? No, takže jo, to je jako no, tak tam já nevím, jestli jim tam zůstal nějaký kandidát, kterýmu je pod 70 let. Zatím o něm nevím. Ne. Není, nevím o tom. No uvidíme. Myslíte si, pane Bašto, že ono je letos v podstatě díky tomu, té pandemii se o tom přestalo v mainstreamu psát a hovořit. Máme volební rok ve Spojených státech a přece jenom Spojené státy jsou světovým hegemonem. I když ekonomicky ztrácí, jeho roli přebírá Čína, nicméně ta díky petrodolaru ta hegemonie trvá a najednou to jako by ustalo. Myslíte si, že má Donald Trump šanci na opětovné zvolení? Až do posud jí měl, takže je otázka, jsou to vlastně dvě otázky. Jakým způsobem se na Spojených státech
podepíše ta pandemie, ta krize, jako v to onemocnění, a jak silná bude následná ekonomická krize. A zda jako dosáhne vrcholu ještě před volbama nebo až po volbách. Bude to ještě velmi zajímavé, protože, a zase zeptám se, domníváte se, že ta pandemie bude trvat, podle některých odborníků už stvrdili, že ten virus už tady bude s námi pořád a že v podstatě by tato, to nebezpečí té nákazy tím koronavirem bylo permanentní, takže by ten stav mohl být dlouhodobý, myslím ty karantény a všelijaké ty opatření. Vy jako zkušený člověk myslíte si, že se s tím zdravotnictví světové porovná a najde se na to nějaký účinný lék, tak jako se našel třeba na ebolu? Jako tady je zatím těžké odpovědět, protože ve hře je příliš mnoho neznámých. Mm-hmm. My zaprvé neznáme, nebo vědci, když o tom mluví, tak se shodují v tom, že příliš toho nevědí o samotném viru. Hmm. Jako všimněte si, že nejdřív se hovořilo o tom, že je teda jeden. Pak přišli na to, že jsou to dva kmeny. Ano. Dneska už lze nalézt názory, že jich je celkem 8, každý funguje jinak. Navíc ještě ke všemu, on zasahuje populaci výběrově, protože to je čínské, to vychází z čínských výzkumů. Nejohroženější jsou lidé, kteří mají krevní skupinu A. Jako nejméně to zasahuje lidi s krevní skupinou 0. Ale když se podíváte na složení nebo na populaci evropskou, tak ve většině evropských zemí lidé, kteří mají krevní skupinu A, tak tvoří asi 40% obyvatelstva, čili patří k těm nejohroženějším. A naopak mezi Asiaty jich je míň, že jo. A tak by to mohlo pokračovat dál. Tam je jedna naděje, a o tom jsme mluvili už na začátku, že prostě to rozložení toho onemocnění v čase, které se dosahuje třeba tím, co děláme my, to znamená tím nošením roušek a karanténou a pak chytrou karanténou a dalším, tak může mít dva dopady pozitivní. Ten první z nich je, že se ta křivka sploští, takže to zdravotnictví ji dokáže zvládnout. Ono si uvědomte, že nejohroženější v tomhle ohledu nakonec jsou lékaři. Hmm. A v momentě, kdy onemocní příliš mnoho lékařů, tak to zdravotnictví přestane jako pořádně fungovat. To je něco, co se stalo těm Italům. Druhý moment, kde je jako jistá naděje, je teoretický, vychází to z chování těch chřipkových virů a těch dalších, které byly předtím, oni nevznikli proto, aby zabíjeli své hostitele. Jejich základním cílem je množit se. A když ten hostitel zůstane naživu, tak ten virus je úspěšný. Když ho zabije, tak zabije i sebe. A ten virus poměrně rychle mutuje, protože jako to k tomu patří. Takže se vlastně všichni spoléhají na to, že v rámci
té darwinovské teorie o tom vývoji nakonec zvítězí nebo se nejvíc rozšíří právě ty varianty toho viru, které nechají ty lidi přežít. Takže tím pádem, pokud by se takhle zmutovali, tak by se mohlo to, ta pandemie s těmi mnohými úmrtími by se mohla zmírnit nebo v podstatě zastavit. Ano, ano. A to je proto třeba jak Číňani, tak všichni další riskují to zastavení ekonomiky, aby prostě získali čas, který se dá tímhle způsobem, jako když budeme mít štěstí, využít. No, ono jinak jako samozřejmě všichni, kteří říkají, že nakonec ten virus postihne 60-70% populace, tak mají pravdu. Tohle bylo s chřipkovými viry, tohle bylo se spalničkami, já nevím prostě s čím vším. A jako, ale tenhle virus je momentálně zákeřný právě v tom, že napadá jistým jako způsobem, který není úplně jasný, imunitní systém člověka. Protože ti lidé umírají na něco jiného, než jenom na ty horečky, že jo, a na ten kašel. Ono taky, jsem se bavil dneska s lékařem, právě jsme se bavili o tom, že mladá generace se domnívá, že tak, jak je to prezentováno v tisku, že v podstatě u nich by to proběhlo jako lehčí chřipka nebo jako těžší chřipka, ale neohrozilo je to na životě. A ten lékař právě mi říkal, je to pediatr, velmi velký odborník a velmi významný, že právě u těch mladých je nebezpečí takzvané cytostatistické bouře. Ano, ano. To znamená, že se jim ta imunitní systém, který je podstatně silnější u mladších lidí než u nás, u starších, takže začne reagovat tak bouřlivě, že v podstatě bude škodit. No tohle byl případ španělské chřipky před 100 lety, na kterou naopak umírali především mladí, silní, zdraví lidé. Ano, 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 ano. Tak jdu na další dotaz. Zdravím vás, pane Kapale, i hosta a posluchače Svobodného rádia. Pánové, myslíte si, že rotačky Fedu se zastaví anebo přejdou na elektronické bankovnictví? Píše Václav z Plzně. Tak pane Bašto, prosím. Já bych jako očekával, že bude obojí, že jo. Je pravda, že ta pandemie toho koronaviru bude, jak to vidíme už teď, zneužita k tomu, aby se přecházelo na elektronické platby. Ano, jo, aby ano. Se odstranila hotovost, protože si všimněte, jak nás přesvědčují, že bankovky a mince mohou roznášet, přenášet ten virus a že se nedají dezinfikovat a takovýhle, a že teda proto se doporučuje placení kartou a tak. Ale jako na druhou stranu bych to neočekával, že to přijde teď. Za 10 let ano, ale teď ještě ne. Já jsem četl vyjádření Československé nebo Českého obchodní, ale to je Československá obchodní banka, když se jí někdo na to ptal a tu odpověď mi přeposlal, jestli nějakým způsobem se dezinfikují bankovky, a oni říkali, že ne, že ty bankovky procházejí tolika rukama a že tam je tolik těch všechných různých virů na tom, že v podstatě ten koronavirus tam nemá šanci se prosadit. Takže to tento nakládání s těmi bankovkami při platbě hotovosti prý zase není až tak nebezpečné. Ale máte pravdu, toto je už třeba prosazované hodně ve Švédsku, protože oni opravdu chtějí tu svobodu člověka omezit na co nejmenší míru a platba, povinná platba
a to v jakýchkoliv částek, pouze elektronickou cestou, tak to je velice omezující, protože nepohodlným jedincům oni jedním kliknutím počítače zamezí vybírat nebo platit tou kartou a ty lidi nebudou bez příjmu. No. Takže to je velice nebezpečné. Jinak tady pro vás o vás Plzně, tak včera jsme se bavili s ekonomem Radimem Valenčíkem, který říkal, že ty banky mají jenom málo procent peněz v hotovosti a naprostá většina těch operací probíhá elektronicky, to znamená virtuální měna. Takže ono se říká, že rotačky Fedu a jedou, nebo rotačky euro, ale oni se fakticky netisknou fyzicky ty peníze. Oni se přidávají pouze čísílka do počítačů. Je to tak, pane Vašto? No, je to, já nevím, jak je to teď a před více jak 20 lety, když jsem byl ve Státech, tak jsem se byl v rámci nějaké exkurze podívat na to, jak se tisknou dolary. To byla taková turistická atrakce a tam se tiskly opravdu ve velkém a myslím si, že tohle pokračuje taky, ale samozřejmě, že je to, já neznám ten poměr, jestli 1:10 nebo jako ještě, nebo 1:50 poměr mezi papírovými a elektronickými penězi. Při tom takzvaném kvantitativním uvolňování. Já mám v plánu zase pozvat makroekonoma, taky výborného člověka, taky ho znáte z našeho setkání nebo z nějakých akcí, Karla Janka, tak to je otázka na něj, budu se ho na to ptát. Tak další otázka. Zdravím do studia. Pane Bašto, jakou známku byste dal této vládě v opatření a jejich načasování ve válce s koronavirem? Má pravdu opozice, že tato opatření měla zavést už dříve? Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání, píše paní Hana z jižních Čech. Tak já bych v tomhle případě dal chvalitemnou 2 a jako v opozici bych dal 5. Mimo jiné proto, že si nepamatujou, co sami říkali. Vzpomeňte si na ten řev, který se ozval v okamžiku, kdy běžel, kdy se v Novém Městě na Moravě běžel světový pohár bez diváků. Ano. Co, jako, ať si po sobě přečtou, co tenkrát psali. Jo, protože až se tyhle věci budou řešit, tak tohle jim všechno omlátíme o hlavu. Ano, ano. Já jo, jsem... protože tenkrát prostě psali, že je to zákeřná Babišova msta, že on nemá rád tohle a tohle a tohle a nadávali mu za to, že jsem nepustil několik desítek tisíc nakažených lidí. Což se pak ukázalo, že přesně ty, kteří byli předtím v té severní Itálii na tom předchozím, tak byli ti, kteří dneska umírají. A nebo... kdyby tady byli, tak by jsme dopadli podobně, jako dopadli na, jako ti Španělé, když si na 8. března udělali demonstraci feministek. Ano, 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 120 tisíc feministek. A roztáhali to tam ve veliké míře. Jinak já, mě to potěšilo, protože já jsem si v duchu tu vládu otypoval taky na 2 a 1 se mi nedal se právě z toho důvodu, co jste teďka tady vyčítal opozici, protože oni mohli při vědomí, jak to probíhalo ve Wuhanu, tak oni mohli to opatření udělat mnohem, ale mnohem dřív. A to je právě to. Tak, ano. Ano, ale je teda pravda, že stále byli jedni z prvních filmů. Ano, ano, ano. Tak teď máme telefonát. Dobrý večer, slyšíme se?
Dobrý večer, tady je Jana z Nejtku. Já chci říct, to je skutečný případ, to není vymyšlenost nebo to, co řeknu. Já jsem dneska šla do banky u nás v Nejtku, do komerční banky a byla zavřená. Vrátila jsem se domů, kontaktovala jsem tam, oni tam měli uvedený telefon, tak jsem si ho opsala, zavolala jsem na něj a dozvěděla jsem se, že ta banka z důvodu koronaviru, že si prostě zavřela a nejbližší pobočka, že je ve Varech. Čili když já budu chtít vybrat peníze, protože já tam mám i, chodíme do komerční banky, mám účet na důchod a veškerý platby potom z toho důchodu provádím jednorázovým příkazem, tak já v rámci teda, abych to nedlužila, abych mohla zaplatit, tak budu muset jet do Varů a vyřídit to v těch Varech a chci se zeptat pana Bašty, myslíš si, že je to v pořádku, že si banka zavře pobočku jen tak, prostě, že nejsou páky na to, aby teda ta pobočka třeba zůstala otevřená s omezeným, já nevím, časem, já nevím, 2 hodiny denně nebo aspoň 4 hodiny v týdnu, jo, ale ne ji úplně zavřít. Jo, tak to je všechno, děkuju. Já musím říct, že mám stejnou zkušenost tady z Prahy, kde teda to cestování jednodušší, taky s komerční bankou, taky zavřená pobočka s cedulkou, že teda nejbližší pobočka je v Dejvicích. Takže oni prostě to tímhle způsobem řeší, ale to je evidentně politika té banky, protože tam třeba na všech těch pobočkách už se nejméně půl roku nebo rok nedají vybírat peníze. Ona to není politika jenom komerční banky. Mně se to stalo něco podobného. A to, že jsem šel do České, já mám účet u České spořitelny, šel jsem do bankomatu v České spořitelny, hned vedle té pobočky, tady v Unhošti. A bankomat byl vypnutý a na cedulka na té pobočce České spořitelny bylo napsáno, že je pobočka dočasně uzavřena. Když jsem potom jel asi za 4 dny nakoupit se ženou, tak jsme jeli kolem a viděl jsem, že bankomat už svítí. Takže nevím, jestli je pobočka otevřená nebo uzavřená, ale ten bankomat, abych si mohl vybrat peníze, tak ten tam už byl funkční. Jinak bych musel jezdit taky kolik kilometrů až na Kladno. Takže no. To je asi tak. Tak jako... Samozřejmě, že v okamžiku, kdy je takováhle mimořádná situace, tak jako oni chrání ten personál a stahují to zřetelně do jednotlivých částí, aby tam měli, aby vlastně to udrželi v provozu. Asi to, s tím se musíme po tuhle dobu smířit. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Klapale. Dobrý večer všem posluchačům. A já bych jen tak nějak, Václav z Plzně, měl bych tak nějak problém s panem Baštou v tom, jak hodnotí ten... On to vlastně řekl, že je to převrat komunistický, ale... Musíme si uvědomit, že tenkrát po válce všichni lidi volí komunisty. Ty lidi volí komunisty zrovna tak, jako dneska volí Babiše nebo něco takového. A jak se to zvrhlo, tak je to fakt špatný. Ale myslím si, a na to, má, to je moje otázka, myslíte si, že kdyby se byl přijal ten Marshallův plán a přihrnuli jsme se k západu, že bychom na tom byli líp. Díky, na shledanou. Tak prosím. No, jako to je otázka o tom, která je
kdyby. Já jsem jenom chtěl upozornit na jednu věc, která se stala doopravdy, a to znamená, že tehdejší Československo patřilo k jedním z prvních evropských zemí, které dokázaly překonat to, co je postihlo během druhé světové války. A popravdě řečeno, až do 60. let jsme patřili ke špičce. Jako nebylo to už takové, jako to bylo před tou druhou světovou válkou, kdy Československo bylo to všem v Evropě asi na 7. místě, světově na 10., ale stále ještě jsme patřili k zemím, které byly na tom velmi dobře, a to první důležité, co bylo, to byla ta poválečná obnova, která teda proběhla velmi rychle a v rekordním tempu. A to je prostě věc, na kterou si asi až tahle krize a tohle všechno přejde, budeme muset vzpomenout. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Slyšíme se? Prosím vás, stište si rádio a musíte mluvit do telefonu. Tak tady ten telefon nám nikdy, ten člověk poslouchá asi z rádia a tam je zpoždění 37 vteřin, takže to se musí poslouchat, když já vemu telefon, ten telefon. Já vemu další SMSku. Dobrý večer, budu poslouchat se záznamu, ale určitě jste mluvili o Al-Hamajdovi a jeho nové roli spasitele republiky. Někteří lidi ve včerejším pořadu z jeho konání mají dokonce radost, že se začíná chovat normálně. Jestli mu na to lidi skočí, tak se ho po volbách nezbavíme, ale hlavně se ho tam Babiš pěstuje. Jemu jde o to, aby měl v parlamentu někoho, kdo s ním půjde. Demoblok ani náhodou a z SPD nesmí, to Merklová nedovolí, píše Honza z Havlíčkova Brodu. Tak pane Bašto, jak vy na to koukáte? No, jako já bych pana Babiše nepodezříval z toho, že by si jenom pěstoval pana Hamáčka jako budoucího koaličního partnera, i když vyloučit se to samozřejmě nedá. Ale v této situaci je to ze strany pana premiéra takový normální politický kalkul. Protože ještě nevíme, jak to dopadne. Všimněte si, že když to začínalo, tak pan premiér byl na každý tiskovce, všechno komentoval, uvedl. Pak mu asi domluvili lidé z jeho okolí a on se trochu stáhnul do pozadí a teď je v popředí, nejdřív byl pan Primula, teď je v popředí pan Hamáček. No a když to náhodou bude špatně, no tak jako to nezůstane na panu premiérovi. Tak ano. A on se zase objeví v čele těch tiskovek, když bude dobře. Já bych to viděl takhle. Takže... Jasně, tam máme další telefonát. Ona ta politika, jako politika, má své zákonitosti a chytrý politik dělá takovéhle kroky, které se asi někomu nemusí líbit, ale tím si zaručuje, že přežije. Jinak já bych taky nebyl rád, aby se tam Al-Hamajda objevili v příštím parlamentu, a pořád doufám, že český národ má pod sebe záchovy a že u tohoto místopředsedy Aspen institutu, který je řízený a placený Serešem a v podstatě je odnoží Bilderbergu a Římského klubu, takže těchto globalistů, takže se tam nedostane. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se?
Ano, dobrý večer, pane kapele, já zdravím vás i vašeho hosta, tady Mirek, východní Čechy. A já bych měl jako docela chtěl jsem se zeptat vašeho ostatníma názor na takzvanou chytrou karanténu. A teď si právě, jak myslím jednu věc, že pokud nějaké určité opatření jedno jako zavede, tak si myslím, že by se to potom dalo i je samozřejmě využívat i zneužívat k jiným účelům, jako ve smyslu třeba určitému hromadnému sledování třeba a kontrolování obyvatelstva. Tak jak jeho názor na tuto věc? Děkuju a budu poslouchat. Děkuju. Ano, dobrá otázka, děkujem. Ne, tak jako samozřejmě všechny technologie se dají zneužít. Dají se využívat k dobrému i ke zlému. Jako speciálně ta otázka té takzvané chytré karantény vlastně vychází z těch čínských zkušeností, kde Číňané už to mají to sledování propracované tak, že ti lidé dostávají takzvané plusové kredity, že jo, případně minusové body podle toho, proč jsou sledováni a podle toho, jak se chovají, tak jako se s nima pak zachází, takže ti, kteří navštěvují na internetu stránky, které nejsou doporučené, tak pak, když si třeba chtěli koupit letenku nebo jízdenku na vlak, tak ji nedostali, protože měli nedostatek tohodle kreditu. Takže ano, tohle se dá zneužít, ale jako my bychom to měli vědět. Měli bychom vědět, že v nouzové situaci, jako je tahle, je to velmi užitečný nástroj, ale za situace normálně je to nástroj, který musí být pod demokratickou kontrolou. Jinak to nejde. Já vám, pane Bašto, i... Jo, takže já si dokážu pak představit, že bude v parlamentu kvůli tomu další kontrolní komise složená jenom z opozice. Já se taky obávám, stejně jako posluchač, že toto opatření, jakmile jednou vejde ve platnost, takže už nebude nikdy odvoláno. A máme k tomu jako příklady. Podívejte se, za minulého parlamentu ministr vnitra Chovanec založil to ministerstvo pravdy a lásky, tedy toho pornoherce Jandu, tam ustanovil do čela, což je teda paradox jako hrom, aby sledoval lidi, kteří mají jiný názor, než má Věrchuška a kteří chtějí říkat pravdu, psát ji na své webe anebo vysílat v rádiu a sledovali. Tehdy před volbami pan Babiš tvrdil, že takovéto opatření se nemohou jako nechávat nedemokratické, ale podívejme se, volby byly v roce 2017, máme roce 2020 a ministerstvo pravdy a lásky pana pornoherce Jandy funguje dál dostává peníze z našeho rozpočtu a nemalé a dál šmíruje lidi. A co se týče toho sledování po těch telefonů, já se obávám, že to už tak zůstane, nicméně stejně nás sledují operátoři, kteří vědí přesně, kterou dobu, kde jsme byli. No, je to z přesnosti asi na 2 metry. Ano. No. Takže takhle vemu další otázku. Dobrý večer, pánové. Proč vláda neprověřuje klienty od pojišťoven, kteří byli v Itálii lyžovat? Přece pojišťovny by měly tyto informace poskytnout vládě automaticky. Ptá se Vlado z Frýdku Místku. Já si myslím, že tohle bude mimo jiné součást té chytré karantény. Pane Bašto, já si to myslím taky. Ale zeptám se vás jinak. Já jsem se dneska dočetl, že pan Primula prohlásil, že v Praze, teď se to ještě dojednává, bude takzvané plošné zjišťování promořenosti občanů. Tam se vytipuje asi 5000 lidí různého věku, různého povolání, různého bydliště a tito lidé budou testováni na
koronavirus, aby se zjistila ta všeobecná promořenost. Myslíte si, že mohou ty lidi nějakým způsobem donutit, aby se nechávali testovat, když třeba jsou zdraví a nic nemají? Nebo jakým způsobem legislativně to ošetřit, pane Bašto? Tak asi tam bude nějaká odvolávka na zákon o zdraví lidu. Já nejsem v tomhle odborník, ale jako nepochybuji o tom, že když to takhle mají, takže to vědí, ale já hlavně, jestli jsem to dobře pochopil, tak tam se taky předpokládá souhlas těch lidí. A myslím si, že tohle je něco, s čím by souhlasit měli, protože tím dostaneme do ruky informace, které jsou nesmírně důležité, třeba jenom to, abychom věděli, jak moc je ten koronavirus rozšířený, aby se pak mohlo zabývat tím, proč někoho postihuje a někoho nepostihuje, proč někdo nemá vůbec žádné příznaky a jiný si jde večer lehnout a ráno je mrtvej. Že? Ano. Na druhou stranu jsou dva nebo tři případy, kdy byli lidé vyléčeni z koronaviru, teda z COVID-19, propuštěni z nemocnice a pak zemřeli. Typický je případ právě z Wuhanu, kdy člověk byl vyléčený, propuštěn a druhý den na koronavirus zemřel. Takže... No, protože tam je pak ještě ta otázka, že vlastně nevíme, jestli se tím získává imunita proti jinému typu toho viru. Ano. Jo, oni mají, rozlišují ten typ S a ten starší a ten L, který je mladší. Ano, ano. A když onemocníte tím S, tak nemusíte být imunní proti tomu L a tak dále. Navíc ten virus poměrně rychle mutuje, ale to je záležitost, kterou se zabývá velké množství vědců. Takže jako ty vlády a zejména pak naše vláda se snaží získávat čas a to ze dvou důvodů, nebo ze tří vlastně. Ten první důvod, o tom jsme už mluvili, sploštit tu křivku toho onemocnění, aby se nezahltily nemocnice. Druhý je ta naděje, že ten virus časem zmutuje v méně škodlivou formu. A třetí, že se mezi tím buď najde účinný lék, nebo se podaří vyvinout vakcínu. Tak mám tady další otázku a je, protože už je 21 hodin, tak poslední otázka a tímto se omlouvám všem, na které se nedostalo, protože se to nedá zvládnout. Srdečně zdravím, pánové. Vážený pane Bašto, jak vidíte situaci na Ukrajině? Pokud skutečně odsouhlasí prodej své půdy, aby dostali půjčku a ještě více se zadlužili, co jim tam zbyde? A jak je reálné, že se opět jednou spojí s Ruskou federací? Předem vám děkuji za odpověď a přeji hezký večer, píše Jana Strutnova. Takže... Tak především to, že se z půdy stalo zboží a že je Mezinárodní měnový fond a Světová banka vlastně nutí k tomu, aby to prodávali zahraničním zájemcům, což se nepovedlo zcela schválit v ukrajinském parlamentu, tak je krásný příklad toho vydírání těch nadnárodních korporací. Že, protože získat do ruky nejúrodnější půdu v Evropě, ano. To byl samozřejmě sen, už třeba německý sen, ještě od první světové války, o druhé nemluvě. A to
že by se Ukrajina zase spojila s Ruskou federací, tak jako bohužel nepovažuji za příliš pravděpodobné. Ten příkop, který je tam s obou stran vykopán, tak je příliš hluboký a jako je to na generace. Já si taky myslím a navíc nevidím jeden jediný důvod, proč by si Ruská federace zase pod sebe vzala zemi, která je na tom ekonomicky nejhůře v celé Evropě. No, protože dneska už i Moldávie má vyšší HDP než Ukrajina a Ukrajina se tak stává nejchudší zemí v celé Evropě a teď nemyslím Ruskou unii, ale geograficky v Evropě, že? Ano, ano. Jako je na tom už hůř než Albánie. Ano, ano, ano. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem ex-velvyslancem, mimo jiné, vy taky jste byl velvyslancem v Kyjevě, že jo? Takže to tam znáte, nejenom v Moskvě. Takže, pane Bašto, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas, bylo to velmi zajímavé povídání. Já se za nějaký čas zase ozvu, protože si vždycky rád popovídám s lidmi, kteří nám mají co říci, stejně asi jako naši posluchači. Pořad byl opět hodně sledován, možná i zásluhou koronaviru a špatného počasí z studeného. Takže ještě jednou děkuji moc a přeji vám i vaší ženě, abyste se uchránili před nákazou koronavirem a byli na sebe opatrní a pozdravuji Daru. Ano, a já přeji taky vám i posluchačům, aby zůstali zdraví a v dobré náladě. Tak to bylo, vážení přátelé, všechno. A já se s vámi také loučím. No a pustíme si nějakou hezkou písničkou na, třeba si dáme Rangers dalšímu studiu Svobodného rádia. A upozorňuji, že zítra od 19 hodin, pokud všechno vyjde a nebude mít pan doktor Marek Obertel urgentní výjezd, tak si od 19 hodin budeme povídat nejenom o vybavenosti těch prvních, tedy záchranářů, ale i o stavu v tom lékařském prostředí vzhledem k tomu koronaviru. To bylo ode mě dneska všechno. Já se s vámi taky loučím a přeji dobrou noc.